My nestrkáme hlavy do písku, ale máme odvahu pojmenovat věci tak, jak jsou. Evropská unie nemá alternativu, ale potřebuje reformu. Volby do Evropského parlamentu budou velmi důležité. Mohou Evropu oživit, ale mohou taky zahájit její rozvrat. Odcházení Velké Británie by mělo být poučením a mělo by být i varováním. Pokud projekt Evropské unie ztrácí důvěru velké části národa, nemůže vydržet. Důvodu ke kritice jistě hodně, jenže jsem přesvědčen, že rozbíjet unii a odcházet, to není dobrá volba. Pomozte nám být zde v Evropském parlamentu silnější, abychom zastavili dva extrémy, dva hlavní extrémy, které Evropskou unii rozbíjejí. Protievropské radikály na straně jedné a integrační fanatiky na straně druhé. Jen rozumná politika pomůže obrátit v Evropě věci z hlavy a postavit je zpátky na pevné nohy. ODS je hlasem zdravého rozumu.